I've paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. I've had my shackles and kicked in my. Yeah.
společná, výsledky společné skladby Čistuhy a Kde švihadla v kategorii seniore. Zlaté medaile, první místo a mistryněmi České republiky se stávají závodnice té je Jižní město Chodov. Stříbrné medaile získávají závodnice SKMG Bavor Třebíč. Thank you.